zdraví vás Práža a dnes se podíváme na výkupní klauzule Barcelony, Realu Madrid a porovnáme si, za jaké ceny jsou jejich hráči k dispozici a zároveň, proč by Barcelonu mohla opustit trojice Sergio Roberto, Umtiti a Denis Suárez bez toho, aby samotný klub s tím souhlasil. Nebudeme spekulovat, jestli odejdou nebo ne, ale rozebereme si fakta, za jakých okolností je to možné. V první řadě si musíme vysvětlit, co to vůbec znamená výkupní klauzule. V úplné jednoduchosti je to částka daná ve smlouvě, za kterou hráč může odejít. Například, pokud má hráč výkupní klauzuli nastavenou na 100 milionů euro a najde se klub, který za něj bude ochotný zaplatit 100 milionů euro, může ho koupit bez souhlasu jeho stávajícího klubu. Je to vysvětlené hodně v rychlosti, ale pro účely dnešního videa by to mělo stačit. Zkrátka, ve smlouvě máte nastavenou částku a pokud tý klub, který vás chce koupit, aktivuje, můžete odejít a nemusíte se nikoho ptát. Každopádně tohle je mnohem složitější proces a pokud chcete na detail vysvětlit problém a všechny detaily výkupních klauzulí, dejte like na tohle video a napište to do komentářů. Zpět ale k dnešnímu videu a výkupním klauzulím v Barceloně. Všichni dobře víme, že Neymar odešel do Paříže kvůli tomu, že byla aktivována jeho výkupní klauzule. Ano, cena byla vysoká, dvojnásobně překonala světový rekord, ale podívejme se na výkupní klauzule ostatních hráčů Barcelony. Rakitic 125 milionů euro, Stegen 180, Piqué 200, Busquets 200, Suárez 200. To jsou ceny, za které mohou tito hráči odejít bez jakéhokoliv souhlasu Barcelony. Ale každopádně tyhle částky jsou celkem dobře nastavený, vzhledem k věku hráčům a ke kvalitě hráčům není příliš pravděpodobný, že by byly tyhle částky aktivovaný. Ale teď se dostáváme k trojici hráčů, kteří mají nastavenou cenu příliš nízko a z mého pohledu až riskantně nízko. A je možné, že si ji v létě nějaký evropský klub pokusí aktivovat. Konkrétně Sergio Roberto 40 milionů euro. Denis Suárez 50 milionů euro, Umtiti 60 milionů euro. Cena za tyto hráče je podle mě extrémně nízká a je totální fail ze strany Barcelony, která si už podobným způsobem nechala utéct Neymara a teď riskují nízkou výkupní klauzulí odchod dalších, z mého pohledu důležitých hráčů, kteří mají hodně zajímavý potenciál. V porovnání s Realem Madrid Toni Kroos, Luka Modrič 500 milionů euro, Isco 700 milionů euro. Ronaldo nebo Bale 1000 milionů euro. Paradoxní je, že dokonce i náhradníci v Realu Madrid mají stejnou výkupní klauzuli jako největší hvězdy Barcelony. Například Theo Hernandez má stejnou výkupní klauzuli, jako měl Messi ještě v prosinci 2017, než podepsal novou smlouvu. Konkrétně je to 250 milionů euro. Marcos Llorente, který letos téměř nenastupoval, má výkupní klauzuli dokonce 300 milionů euro. Dani Ceballos dokonce 500 milionů euro. Dobře, po podpisu nové smlouvy má Messi nastavenou výkupní klauzuli na 700 milionů euro, ale přesto je alarmující, že ještě v prosinci měl nižší výkupní klauzuli než náhradníci Realu Madrid. A v neposlední řadě porovnejme si tyhle hráče, například se Suárezem, Busquetsem, případně Ter Stegenem a dalšími důležitými hráči momentálně v základní sestavy Barcelony. U trojice Umtiti, Sergio Roberto a Denis Suárez je klauzule opravdu extrémně nízko a je velice reálné, že se toho někdo pokusí během letní přestávky využít a bude záležet pouze na samotných hráčích, zda se rozhodnou zůstat nebo zkusí štěstí jinde. Rozhodnutí by však v takovém případě bylo pouze na nich a Barcelona by do toho nesměla zasahovat. Co se týče výkupních klauzulí Realu, zmínil bych Matea Kovačiče, který má jako jediný z madridského celku nastavenou klauzuli nebezpečně nízko, konkrétně na 50 milionů euro. V Realu sice nenastupuje v základní sestavě, ale vzhledem k jeho kvalitám jsem přesvědčený, že za tuto cenu by byl pro většinu velkoklubů velice výhodný nákup. Ať už je to Liverpool, Chelsea, Juventus, Manchester United nebo Tottenham. Tak ve všech těchto klubech by nastupoval v základní sestavě a pro všechny si myslím, že by mohl být velice zajímavou posilou. Stejná situace je s Denisem Suárezem. Oba jsou podle mého názoru ve Španělsku nedoceněný a po přestupu do jakéhokoliv z výše zmíněných klubů by mohli jít rapidně nahoru a ukázat svůj obrovský potenciál. Myslím si, že ve všech těchto klubech by hráli v základní sestavě a rozhodně by se nestratili.
Každopádně tímto videem jsem chtěl ukázat rozdíl ve výkupních klauzulích Barcelony a Realu Madrid, který je obrovský a v celkovém součtu je hodnota výkupních klauzulí hráčů Realu dokonce dvojnásobná oproti těm barcelonským. Udělá s tím vedení katalánského klubu něco do budoucna? Do komentářů napište, kolik by měla být výkupní klauzule pro hráče, který jsem zmínil, a zároveň proč si myslíte, že má Barcelona o více než polovinu nižší klauzule než Real. Zároveň nezapomeňte dát like, pokud chcete detailnější vysvětlení fungování výkupních klauzulí, co je a co není možné díky nim udělat, a zároveň proč ve Španělsku jsou povinné klauzule a v Anglii ne. Dejte video do komentářů, zda chcete takovéhle video. Každopádně dneska už se s váma loučím a vidíme se zase u dalších videí. Zatím čau čau. Dubnové číslo našeho online časopisu Fotbal netradičně je k dispozici ke stažení a stále zdarma. Najdete v něm také můj článek o cestě na Ligu mistrů, zároveň se podíváme na hořký konec Wengera, případně talentovanou dvojici McTominay-Werner, ale také na méně známé kluby i ligy, které na YouTube nerozebíráme, jako například bělehradské derby, italské Chievo a spoustu dalších článků s unikátní grafikou.